Pokud jde o to, jak udělat první krok a jak začít cvičit, tak je to velice jednoduchý a hodně to souvisí s tím, jaký jste typ člověka. Protože jsou takový tři základní typy, který já minimálně rozpoznávám. A první z nich je klasický teoretik. Člověk, který než se do něčeho pustí, tak potřebuje o tom vědět celou řadu věcí. A musí se dozvědět o tom, jak cvičit. Jaký cviky vybrat. Jestli cvičit málo anebo hodně. A kolik opakování, sérií a tak dále. A potom se vlastně uvědomí, že tu je ještě jídelníček. Takže začne řešit vlastně, co má jíst, jak to, kolik čeho má jíst. A jaký potraviny jsou nevhodné. A jestli je dobrý, aby jet ráno, nebo má jíst později, anebo kdy večer už má přestat jíst. A najednou tam do toho přijde další věc, kterou se zase musí naučit. Narazí na nějakou novou metodu, v jídelníčku nebo v tom cvičení, o který se zase začne dozvídat něco dalšího. Nikdy nezačne cvičit, ani, de facto ani nikdy nezačne pořádně a kvalitně jíst zdravě. Krom toho, že už ty informace ze začátku, za tu dobu, co se furt něco dozvídá, zapomene. V určitý části. Protože proč? Protože to nepraktikuje, protože to neuvede do praxe. A člověk se nejvíc učí tím, že ty věci samotný dělá, i když je dělá třeba ze začátku špatně nebo ne úplně dokonale. A tak to prostě je. Takže pokud jste tenhle ten člověk, ten teoretik, tak je dobrý si to uvědomit a říct si to a přiznat si to, abyste s tím mohli něco dělat. Druhý typ člověka je člověk, jsem připravený na všechno. A takový člověk, krom toho, že si taky zjistí nějaké základní informace, tak si taky nakoupí podložku, činky, potom ještě něco dalšího. Někde uvidí posilovací pružiny, tak si koupí posilovací pružiny, potom si koupí posilovací popruhy, potom si musí koupit hrazdu, potom další činky, protože těch má vlastně ještě málo a co kdyby náhodou je potřeboval, potom si koupí další tyč posilovací, lavici posilovací, posilovací stroj a akorát hromadí věci a hlavně, že je připravený na všechno, má to nejlepší vybavení, skvělý posilovací rukavice, který nikdy nepoužije a na všechno se jenom práší. A poslední typ člověka je typ člověka jdu do akce, respektive jdu do toho po hlavě. To je typický příklad mýho bratrance, který byl jeden z mých prvních klientů. Já jsem mu řekl v podstatě, hele, budeme cvičit tohle, něco novýho. Tehdy jsem to prostě zkoušel, nevěděl jsem úplně přesně do detailu, co dělám, ale on se toho vůbec nebál, šel do toho po hlavě, dal do toho ne 100%, ale rovnou 110-120%, dělal to na totální maximum a vždycky to mělo nějaký pozitivní výsledek. Neříkám, že to vždy odpovídalo tomu úsilí vynaloženému, ale za ten rok rozhodně nebyl nespokojený s tím, jak vypadal pod mým vedením. A bylo to hlavně kvůli tomu, že to neřešil, nekoukal doprava, nekoukal doleva, jestli to dělá úplně dokonale správně, ale prostě to dělal a dělal to je tak nejlíp, jak v tu danou chvíli mohl. A tohle, když si uvědomíte, že můžete být částečně teoretik, člověk, který chce být připravený a člověk, který jde do akce, nebo tímhle s tím třeba s typem člověka ještě pořádně nejste, tak je dobrý si to uvědomit a snažit se být alespoň ze začátku tím člověkem, který jde do toho po hlavě. Protože je jenom otázka času, kdy si na to zvyknete a už se vám nebude připadat jako tak zvláštní, když se vám něco nového předhodí před nos, ať už to je v práci, v životě, nebo v tom cvičení, nebo v čemkoliv jiným, tak že se toho nebudete bát, že se toho okamžitě zhostíte, že nebudete přemýšlet nad tím, jako jestli jako z tohohle úhlu to radši vzít, anebo radši z tohohle, tak se vrátím radši k tomu základnímu, počkej, ale tam to možná to není úplně to nejlepší a furt přemýšlíte nad tím, vlastně jak udělat ten první krok a přitom to je tak jednoduchý. A první věc, kterou pro to můžete udělat, je to, že se zvednete ze židle. Postavíte se, začnete chodit, v tu chvíli přemýšlet nad tím, jak byste mohli začít cvičit. Další krok, který na to navazuje, je to, že každý večer nebo každý ráno se zvednete a uděláte jeden klik, jeden dřep a je to takhle jednoduchý a další den se pokusíte udělat dva kliky a dva dřepy. Dva nějaký cviky na záda nebo i na břicho.
A jenom když od tohle toho začnete, tak najednou si řeknete, tak mám takový jako, začnou se vám trošku chvět ruce a budete mít takový nutkání vlastně jako neskončit jenom u toho, že uděláte jako dva kliky, že jo. Ale právě o tom jednom prvním kliku a jednom prvním dřepu, to je. To je celý. Takže jakmile chytnete potom tu hybnost, začnete se rozjíždět a začnete přidávat ty opakování a uděláte každý den 20 kliků a 20 dřepů, tak už vám další den nebude vůbec připadat náročný, jich udělat 21, potom 22 a tak dále. Je to fakt takhle jednoduchý a přesně tímhle způsobem na to jdeme ve výzvě 21 dnů. Ze začátku v podstatě pořádně neřešíme jídelníček, protože to není až tak podstatný. Je podstatný vás rozhejbat, abyste se nebáli do těch věcí okamžitě a po hlavě a prostě tadyhle máš úkol, šup a jde ho splnit. Nepřemýšlej nad tím, jestli to děláš úplně nejlíp, jak to dokážeš dělat, protože vždycky to budeš moct dělat jenom tak, jako je tvůj potenciál a dneska ten potenciál nebude vyšší, než je tohle. Ale za měsíc bude dvojnásobný. To ti můžu garantovat. Takže v tuhle chvíli se zvedni ze židle, udělej pár kliků, udělej pár dřepů a pokud ti to nebude stačit, tak vstup do výzvy 21 dní. A vyzkoušej si na vlastní kůži, jak je skvělý pocit mít ten trénink za sebou. A potom, co budeš mít pár tréninků za sebou, tak budeš mít i chuť řešit ten jídelníček. To je všechno. Doufám, že ti to pomohlo. Zvedni se ze židle, začni něco dělat. Ještě dneska, i když je půlnoc třeba. Tak zatím, čau čau. Pokud se vám toto video líbilo, tak budu moc rád, když mi prokážete malou laskavost. Nebo spíš sami sobě. A přihlásíte se do Výzvy 21 dní a půjdete tou stejnou cestou jako stovky a tisíce lidí, kteří zhubli 5, 10, 15 nebo i 20 kilo. A vyzkoušíte si ověřený systém, kterým prošlo více než 13 000 klientů, kdy krok po kroku, den po dni jdeme za vaším vytyčeným cílem. Já vám držím palce a přeju vám mnoho úspěchů.